Ahoj, tady Hanka. A dneska budu číst z knihy Meta, jejíž autorem je Pavel Bareš. Tak, jdeme na to. Kapitola první. Všichni hrajeme divadlo. Je několik míst, odkud bych mohla tenhle příběh začít vyprávět. A upřímně, ještě pořád sama nevím, který z nich si vybrat. To ráno, kdy jsem se probrala ve svém pokoji s masivní kocovinou a cizím klukem v posteli, by se samozřejmě poněkud nabízelo, ale nechci, abyste snad získali dojem, že tohle je jeden z těch příběhů. Jeden z těch o klukovi a holce. Protože není. Možná to, co se tehdy stalo na táboře u potoka. To je asi ten nejzaší bod v minulosti, kam až celá tahle věc sahá. Jedna z nejděsivějších pětiminutovek celého mýho nevinného dětství a ideální origin příběhu o hrdinech, záporácích, velký moci a ještě větší zodpovědnosti, ale tohle není jeden z těch příběhů. Takže víte co? Začnu otázkou. Respektive dvěma. A chci, abyste na chvíli zavřeli tuhle knihu nebo pdf -ko, nebo v čemkoliv tohle čtete. A opravdu, opravdu se nad nima zamysleli. OK? Takže kdybyste mohli mít nějakou superschopnost, jaká by to byla? A co byste s ní dělali? Máte vybráno? Tak jo, nechte mě hádat. Lítání? To je jedna z těch populárních. Proč by ne, že jo? Kdybych to uměla já, už bych si nikdy nemusela platit lítačku. Co čtení myšlenek? Za mě to musí být pořádná schýza, ale jasně, v Čechách pár telepatů fakticky máme. Ten nejznámější z nich má svoji vlastní pošehanou talk show, ve který svým hostům dělá lidský detektor lži. Každý pondělí v 8.30 odhalí pár nevěr, způsobí pár rozvodů a zjistí, kdo je ve skutečnosti čí otec. Bere za to pořádný balík a je miláčkem národa. Určitě by mohl dělat třeba u policie nebo v tajné službě. Ale ani v národní bezpečnosti se zkrátka netočí takový peníze, jako v pokleslý televizní zábavě. No, každopádně, co dál? Super regenerace. Abyste se nemuseli bát o holej život, až budete po nocích bojovat se zločinem? A nebylo by lepší se prostě párkrát do měsíce nechat probodnout, postřelit nebo něčím přejet v přímém přenosu největšího žumpa kanálu českého televizního éteru? Protože přesně to dělá nejvlivnější influencer českého insta světa. Jeden jeho post má hodnotu cirka čtvrt milionu korun. Procházení z dma? Určitě je spousta věcí, které byste s tím mohli dělat, ale věřte mi, že žádná není zároveň legální a tak lukrativní, jako mít vlastní únikovou reality show. Nehledě na to, že jejímu konceptu očividně došel dech po první sezóně. Rentgenový zrak? S chodou okolností jsem chodila na Gimple s klukem, co to uměl. Kromě toho taky disponoval encyklopedickou pamětí na to, kdy mají holky ze kterého ročníku tělák. Teď zrovna dělá v ochrance na letišti. Takže není právě nejlepším příkladem toho, co se vám to snažím vysvětlit, ale snad aspoň chápete, jaký zadosti učinění cítím, kdykoliv si na to vzpomenu. Pointa je, že i kdybyste chtěli mít schopnost super jezení, což netuším, proč byste měli chtít, ale dejme tomu. Mám pro vás pořád dobrý zprávy. Protože takový kluk taky existuje. Je mu 15, má zuby z diamantů a vlastní YouTubeový kanál, na kterým rozkousá cokoliv, co mu sponzoři pošlou spolu s šekem. A za každou rozhryzanou pánev od mi dostane víc, než kolik má moje máma hrubýho za měsíc. Takže se zamyslete ještě jednou. Kdybyste mohli mít tu svoji vytouženou schopnost, co byste s ní dělali? Oblíkli byste si spandex a pláštěnku a šli zachraňovat svět? Nebo ze sebe udělali největší internetovou senzaci téhle planety? Protože víte, v čem je ten problém? Po senzacích je poptávka. Po hrdinech? No co so mač. Vždyť kdy naposledy jste po cestě domů narazili na právě probíhající krádež v zešeřelý vedlejší uličce. Kolikrát za život se přimotáte k hořícímu činžáku s ženou ječící Mám tam dítě! před vchodem. Nemluvě o tom, že zachraňování životů, i kdyby bylo regulérně vzato potřeba, není z principu zrovna výdělečná činnost. Super lidi, respektive metajedinci, jak se jim oficiálně říká, existují, ale žádný z nich není superhrdina. Jsou to celebrity show businessu. Začínala jsem zrovna chodit do školy, když to vypuklo. Teda ne, že by všechny mety začaly existovat naraz. Během těch prvních pár let, kdy to všechno začínalo, jsem ještě pořád vychytávala svůj odhad, kdy je nejlepší čas vyrazit na záchod. Takže o většině toho, co se tehdy dělo, jsem se stejně dozvěděla až o spoustu let později. Mám za to, že první byl nějaký týpek z Indie. Těch prvních je samozřejmě spousta. Reddit je plný for, na kterých se anonymové z celý zeměkoule Kdo najde nejstarší záznam s nějakou tou metalickou aktivitou? Myslím, že nejstarší takový je video tohohle kluka, jak zvedá vraky aut. To bylo ještě předtím, než existoval YouTube. Takže to po netu kolovalo na... OK, vážně netuším, na co se lidi koukali, když neexistoval YouTube, ale zkrátka, lidi to viděli, zasmáli se a pomysleli si, jak technologie pádí, když už i kluci nahrávající na očividně ruční kameru ze zastavárny dokážou s filmovými efekty mačarovat tak, až to vypadá, že ten hubeňour zvedl nad hlavu celý auto. Nemysleli si, že jsou právě svědky něčeho, co mělo od základu změnit celý jejich svět. Nebyli přece blázni. Na netu najdete těhle příběhů spousty. A asi mě i trochu mrzí, že jsem se nenarodila o pár let dřív, abych to mohla zažít. Jeden z mých oblíbených je o tom Číňanovi, který vykradl Národní banku pomocí teleportace. Celý to natočil a vypustil do světa, ale banka tehdy samozřejmě nemohla prohlásit, že je vykradl někdo, kdo se dokáže teleportovat. Takže prostě umíněně tvrdili, že to byl jenom hoax. Asi vás nepřekvapí, že ho pořád ještě nenašli. Fakticky myslím, že tehdy, těsně předtím, než to prasklo, to musela být největší sranda. Každý tajemství totiž ztratí šmrnc, když ho prozradíte. A ono prozrazením bylo těch 15 minut slávy, který si z celého toho globálního mindfaku zvládla naše zapadlá, nedůležitá zemička urvat. To, když syn nějakýho standy pořízka z Vysočiny, vytáhnul ze šuplíku kameru a ze stodoly brokovnici, namířil obojí na svýho tátu a stisknul spoušť. To video už dneska na YouTube samozřejmě dávno visí. Poprvé jsem ho viděla na se u nějaké kámočky ze základky jejíž jméno už si dávno nepamatuju. Pamatuju si ale, jak jsem svědomitě zahrabala obličej do peřiny, když se záběr ustálil na siluetě pana Pořízka, jak stojí v modrých monterkách před vratama Stodoly a s absurdně flegmatickým výrazem ve tváři roztahuje ruce do stran, zatímco jeho syn, který mu mohlo být klidně tolik, co tehdy nám, si neohrabaně zapřel pažbu o rameno a střelil ho přímo do prostřed prsou. Pamatuju si, jak ostatní holky v pokoji kvičely nadšením a jak se jedný z nich konečně podařilo vypáčit mojí hlavu z prostěradla právě ve chvíli, kdy kamera zabírala hruď pana Pořízka, který si z roztupovaných montérek netečně vysypával zmuchlaný broky. Je to přirozeně jeden z nejvyhledávanějších a tím pádem i nejzdeformovanějších příběhů současnosti. Takže jsem četla desítky různě více či méně odlišných verzí toho, co následovalo. Ale pokud nehodláme příliš lpět na detailech, stalo se tohle. Někdo to video líknul. Pro pořízka si přijela delegace bezpečnostní informační služby a týden o něm prej neslyšela ani jeho vlastní rodina. A když se světu před čočkama televizních kamer ukázal příště, byla z toho největší informační bomba 21. století. Superhrdinové existují. A první z nich je řidič traktoru z Vysočiny. Záznam z té tiskovky, na který to ohlásili, je do druhým nejsledovanějším videem na YouTube. Hned po té španělské tucačce z minulého léta, co jí teď nemůžu přijít na jméno. A jestli se ptáte mě, je to zaručeně kvůli nešťastnému výrazu Stanislava Pořízka, který se na něm celou dobu tváří, jako by se tam probíraly nějaký trapný historky z jeho mládí. A ne fakt, že jeho kůže vydrží náraz oloveného broku cestujícího rychlostí 500 metrů za vteřinu. A brzo na to se mety začaly rojit jako houby po dešti. Všichni z toho šíleli. Logicky. Nějakou dobu to vypadalo, že bude světový mír jenom díky tomu, že jsou všichni hotoví z toho, že na letošním komikonu budou opravdoví Avengers. Svět, o kterým si nikdo nemyslel, že má ještě čím překvapit, se během týdne od základu změnil. K lepšímu? K horšímu? Netouším. Ostatně, jak bych to vůbec měla být schopná posoudit? Vždyť kolik si toho pamatujete z doby, kdy vám bylo sedm? Já se do tohohle světa prakticky narodila. To těm o generaci dřív? Jem se svět uprostřed života najednou převrátil vzhůru nohama. V těch prvních letech se děla spousta šíleností. Náboženský kulty, aktivistický syndikáty, svět se postavil na hlavu se vším a všema všudy, ale... Pak to odeznělo. Po pořízkovi a jemu podobných se tak nějak slehla zem. On sám sice nějakou dobu dělal různý charitativní akce, chodil za dětma do nemocnice a tak, ale bylo poměrně jasný, že to není jeho šálek kafe. Převzala to po něm mladší generace. Ta, která věděla, co jsou to internety a kolik jim na nich vynese selfiečko s dětskem na vozíčku. Chopila se otěží a šla vytvářet budoucnost. A zděšení z toho, že jeden člověk ze tisíc má schopnosti popírající veškerý fyzikální zákony, vystřídalo ohromení nad tím, že zbylejch 99 999 normálů může večer zapnout televizi nebo skočit na Facebook a žasnout nad tím, že po tolika miléních lidské civilizace měli právě oni to štěstí se narodit do toho historického okamžiku, kdy se začaly dít zázraky do doby, ve který můžete člověka bodnout do ruky a sledovat, jak se mu rána hojí přímo před vašima očima. A pak si od něj tou samou rukou nechat podepsat prsa. A jediný, co proto musíte udělat, je sehnat si lístek na gala večer TV Nova. Pamatuju se na jeden večer. Pamatuju si ho vlastně naprosto přesně. Bylo to 25. ledna v roce 2008. Mě bylo 11, ležela jsem na gauči v obýváku, deku až pod bradou, bylo mi mizerně a zírala jsem na prostor před telkou, na který běžela pravda nebo lež. Ta věc s tím telepatem. A asi v půlce programu přišel můj táta. To bylo tehdy, když s námi ještě bydlel. Opřel se o pohovku a nějakou dobu jen mlčky zíral na televizi. Takhle zpětně si myslím, že měl za sebou asi prostě těžký den. Jeden z těch, po kterým si přejete, aby vás někdo vypustil jako nafukovací madraci a uklidil někam do kouta. Ale tehdy jsem slyšela jenom svýho milovaného tátu, jak si naštvaně mumlá. Měl jsem to radši, když bylo všechno po staru. Když lidi byli ještě normální. A moje jedenáctiletý já škytlo, schodilo ze sebe deku a uhánělo se zamknout do pokoje se slzama v očích. Probrečela jsem celou noc až do svítání. Protože právě ten den jsem o sobě zjistila, že nejsem normální. Možná máte dojem, že tohle bude příběh o hrdinech. Nejspíš už jste jich slyšeli dost, abyste si v hlavě dokázali udělat představu o tom, co teď bude následovat. A už se v duchu připravujete na neutuchající řetězec výbuchů, hlášek, maniakálních monologů, paprsků střílejících do nebe ve třetím aktu a líbání vzhůru nohama. A nedostanete ani jedno z toho. Ale abych vám aspoň trochu vyšla naproti zkusím vám na chviličku vyhovět. Povím vám o tom, jak jsem jedinkrát v životě někomu zachránila život. Sorry, tak úplně nepovím, protože tohle je konec úryvku, na kterým jsem se dohodla. Takže pokud byste chtěli nějaký další video o metě, pište do komentářů. A pokud byste měli nějaké připomínky k tomuto tomu textu a videu, tak to prosím taky zakodujte do smysluplného komentáře pod video. A díky moc, že jste to poslouchali. Já už se loučím, tak se mějte a taky trochu čtěte. Ahoj!